Ahoj děti, jsme na straně nadepsané v 3 a nyní se pustíme do druhého cvičení, kde mi prosím nahlas přečtěte zadání, chvíli počkám. Přečti, vyber a napiš. Takže si tohle cvičení připravíme pomocí interaktivního cvičení. Přečtěte. Vyberte. K moři zabalíme kufry. Další. Na košili mám fleky. Iva se učí hrát na harfu. Vlasy vysušíme fénem. Tak, to bylo všechno. Nyní si přerušte video. No a čtěte, vybírejte a pište, dejte se do práce. Tak máte hotovo, takže se podíváme na řešení. Vlasy vysušíme fénem vybrali jste tady a napsali jste f -N -E -M na konci tečku. K moři zabalíme kufry. k u -F -R -I, tvrdé, tečka na konci věty. Na košili mám fleky. F -L -e -m tvrdé i. Tečka. Iva se učí hrát na harfu. H a -r -f u. Tečka. Máte? Zkontrolováno. Výborně. Zvládli jste druhé cvičení.